Zdvihy na hrazdě, sedy lehy, kliky, dřepy uzdi a běh na 12 minut. To vše si vyzkoušeli účastníci army testu v atletické hale Otakara Jandery. Běžně tyto disciplíny trénují profesionální vojáci. Cílem organizátorů totiž bylo přesvědčit co nejvíce Pražanů, aby se více věnovali zdravému pohybu. No a chceme, aby si za 10 let 10% populace tady ten test dalo, což je taková naše vize. No a doufáme, že si toho brzo všimnou pojišťovny, zdravotní pojišťovny. No a nějak budou motivovat svoje pojištěnce k tomu, aby byli zdraví. Projekt podporuje i magistrát hlavního města Prahy. Výzvu tak přijali i někteří radní. Je to dobrá věc, já si myslím, ty děti aspoň vidí, co to je, a hlavně ozbrojení složky, ať je to armáda, ať je to policie, dokonce městská policie, většinou na tom ztrácí, to znamená ty fyzice těch dětí. Podle primátorky Adriany Krnáčové je fyzická zdatnost důležitá nejen v osobním životě, ale i v politice. Protože člověk, když necvičí své tělo, tak degraduje mu mozek, a to vidím jako na svých kolezích velice často. I zde platí pravidlo, že s rostoucím věkem odchází kondice, proto je důležité se neustále komplexně udržovat. Nejhorší je vždycky jednostrannost. To tady na těch testech je někdy krásně vidět, kdy vytrvalci nám tady trhají rekordy a za 12 minut běhají 3,5 km. No a na hrazdě udělají dva zhyby. Organizátoři si na nezájem účastníků nemohli stěžovat. Teď už zbývá, než se připravit na další ročník. David Vilček, Televize Praha.